Kámo, vítej v Trimilu. Tady se rodí gigapřesné mašiny, precizní jak tvoje oblíbený TikTok transitiony, ale neboj, není to žádný mastný punk, dneska už se u toho neušpiníš. Frčíme už od roku 2000 a teď jsme i v partě s YCM. To je cool firma z Tajvanu, takže big respect. Hele, naše stroje jsou něco jako mega chytrý robofrésky. Ofiko se tomu říká portálový obráběcí centrum. Lol, to zní jak z Hogwarts, že? Ale v realitě to dělá brutálně přesné tvary do kovu. Třeba jako díly pro auta. A co je top? Všechno to řídí CNC. To je komp, co dává stroji rozkazy. Frézař už dneska víc tapuje na displej, než točí šroubovákem a hlídá kvalitu. Fyzická práce? Mech. Dneska seš víc tech nerd než montér. Vidíš tu strojní kabinu? Třísky, kapaliny a bordel. Všechno zůstává uvnitř. Venku vibe, jak v NASA laborce. Moderní obrábění je spíš technopilot než špinavý dělník. A proč to řešíme tak hardcore? Díky konstrukci box-in-box a základům z UHPC, to je jako superbeton, co drží teplotu a tlumí vibrace. Takže i po obědě to řeže jak bůh. A kdo zatím stojí? PLC programátor. To je borec, co píše mozek stroje. Aplikační technik vymýšlí, jak to obrábět a s programátorem to pak probudí k životu. Montéři a elektromontéři skládají mašinu a pak ji jedou spustit do světa. A nakonec frézař tento spustí, otestuje a ladí poslední detaily. Každý má svůj skill, ale všichni jsme jedna crew. Naše stroje běží po celém světě. Přes 530 kusů ve víc než 30 zemích. Jeden maká třeba v Tesla Gigafactory v Austinu, Texas, Legit Flex. Děláme lisovací nástroje pro kapoty aut, třeba Škoda nebo Audi. A to všechno zvládá 120 lidí ze Zlína a Vsetína. Small team, global drip. A guess what? I strojírenství má svoje influencery. Tony Gunn, Titans of CNC. Když nás tagnou? Boom. Views jak z rakety. Moderní výroba už není jen pro boomer techies. Dneska je to content. Jo, a by the way, jejich videa mají miliony shlédnutí, takže žádný low-key věc. Co z těch našich robomašin vlastně leze? Třeba formy na kajaky. I pro český tým, co jel olympiádu v Paříži 2024. A nebo třeba přední kapoty aut. Celý to začíná u nás, v Trimilu. Tady nejde jen o mašiny. Děláme cykloakce, bruslení, grilovačky. Jsme crew, co dělá světový biznis, ale drží chill tempo. Baví tě tech, cestování a čistá práce, co má smysl. Tak se stav na exkurzi, na stáž, nebo rovnou pojď makat. Trimil. Preciznost, co letí do světa.